Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z Moteku Refuge. Ahoj. Tak, tentokrát jsem za kamerou zas tak moc nehrál, protože jsem byl jedním hodným člověkem upozorněn na to, že je tu mod Falling Meteors, kde pak to je, tady. Což znamená jednu zásadní věc, a to, že tu padají meteority. A to není úplně Protect Tester. To není úplně, aha, to je zajímavý. To není úplně super, protože ne, tam ne, kde mám vstup dolů. Protože tady. Protože by nám to taky mohlo rozbít náš úkryt. Takže první věc, co dneska uděláme, je, že si půjdeme vyrobit štít proti meteoritům. Jelikož bych nerad přišel o jedinou střechu nad hlavou, kterou tu aktuálně máme. A já, když už jsme hledali kdysi dávno, nebo když jsem kdysi dávno hledal nějaký ten grail, nějaký ten clay, tak jsem tu narazil na meteor, který tu kdysi spadl. Aha, aha, nějakého chudáka, ahoj, přeživšího, toho mi nepotřebujeme, ale meteor potřebujeme. Tak se ho půjdeme dneska vytěžit, já doufám, že nám z toho... Počkej, ale ono nám z toho nic nevypadne, co? To mi vlastně nedošlo, hele, ale dostaneme aspoň Respiration. Čokoládový krém, chest plate. Magnetization 1, ou. Oh. Fire Immunity, Fire Protection 4, zajímavé. Ale mi vlastně nedošlo, jo, dostaneme z toho ty Keno Meteor chipy. My jich potřebujeme totiž 3, slovy 3. Akorát, že problém, jo, druhý, super. Už jsem měl strach, že se to nevyrobíme, jelikož my potřebujeme tento meteoritický štít a na to my potřebujeme ingoty, které se právě dělají z čipů, což je super, bude mít alespoň nějakou základní ochranu, já bych se tady potřeboval to asi trošku zastavit tu vodu, protože to není úplně ideální. Tak. Tak. A ještě tu. A tu, ono to zrovna spadlo. Ono to zrovna spadlo do malého jezírka, což, jak sami vidíte, tak tady trošku rozbilo vodu, ale to nám nevadí, já to tady ještě dokopu a půjdeme si to vyrobit a budeme mít ochranu proti meteoritům, super. Jo. Ono to padá jenom občas, no, protože jsou už chladné, už je to nějaká doba, co padly. Evidentně, možná by z toho vypadaly ještě jiné věci, kdyby to bylo horké. Těžko říct, nevím, tenhle ten mod neznám až tak dopodrobna, ale kolik jich máme? 7, to je málo. Běž odsuď, padej, padej, běž se vykoupat, běž, jsi špinavej. Tak. No, to nám tak nějak do začátku bude stačit. Ještě tady ten bych si mohl vykoupat, co? Pojď. Nic, ale glowstone berem, když už ho tady máme. Tak, ale potřebujeme úplně, protože do nedru už cestu máme, ale... OK. Super, máme 8 čipů. Počkej, co to? Jo, 8 čipů, což nám teď aktuálně bude stačit, víc než dost. A jdem si rychle vyrobit štít. Rychle si jdem vyrobit štít, protože je úplně jasné proč, že? Tak. Hop. No a dneska bychom se vrhli hlavně na automatické sklízení oreček. Nebo oreček, semínek, plodů našich semínek, protože už bychom mohli pokročit tohletom dál a mohli bychom si už copak, mohli bychom si už začít i hrát trošku pokročili a nesklízet to všechno ručně. Dobré, co, z čeho to vůbec je? Ice cream čokoládový, to je zajímavý, že v meteoritu je čokoládová zmrzlina. Těžko říct proč. No, každopádně, tohle my si vypálíme. Vypálíme si jenom 3. Mám takový pocit, protože na aktivaci jeden ještě budeme potřebovat. Jinak je tu jenom redstone a cobble. Tak to je v pohodě. 3, 4, 5. A 1, 2, 3. Hele, super. A redstonek, pojď. Dobré, to by nám mělo úplně akorát vystačit. Doufám. 6 attack damage a tohle dává 4,5, to je silnější. Budeme používat tohle. Jo,
ale abych nepřeskakoval z místa na místo. Meteor Shield, achievement, bezva, budeme krytí, dobrý, víc toho nepotřebujeme, jdem to umístit na střechu, protože samozřejmě tam je jeho místo, tam patří, protože samozřejmě chceme chránit naše obydlí tady z vrchu. Já teda nepředpokládám, že by to rozbilo nějak hluboko, jo, kdyby se ten meteorit spadl, no ale přišli bychom tady o vstupní domeček a to by nebylo úplně dobré. Tak, teď se nám to nabíjí, ale není to aktivní, my to tam musíme vozit. Čip! A teď je to aktivní. Power level 1 z 5, což je úplně základní, kryje to 64 bloků, což je docela dost ve finále. Což je docela dost, akorát mám obavu, že to není až tolik, že by nám to mohlo zasáhnout i dolů. Protože tady pod tou hlínou někde jsou místnosti, ve kterých pracujeme. Jenomže rozšíření je problém, protože na rozšíření my potřebujeme tyto džemy. A džemy absolutně netuším, jak se získávají, respektive tuším, pravděpodobně padají z horkých meteoritů a ten, co jsme zrovna vytěžili, tak ten byl studený. By si museli najít nějaký čerstvější, by si museli udělat nějaký detektor meteoritů, no. Zatím to budeme, proč to zmizelo? Co? Jo, tady nahoře ten partikl toho štítu. Zajímavý. No to je jedno. Mělo by to fungovat. Což je fajn. Konečně jsme chráněni před meteority. Já přemýšlím, že si vyměním tu chestplateu, protože bude mít magnetizaci. Ono to teda nedává až tolik ochranu, ale to nevadí. Každopádně, když nám teď něco vypadne z ruky, tak se to přitáhli k nám, což je super. Pojď, dej mi to. Ale dej mi to jako. No, dej mi to. Bože, co to zase dělá? Jaha, ono mi to nepřitáhlo úplně. Respiration 3, ale to nepotřebujeme, jelikož se potápět nebudeme. Já se budu muset udělat nějaký armor stand, abych se tam mohl umístit. A měl to po ruce, no, to je jedno. Každopádně, to máme. A teď se vrhneme na výrobu harvestru a půjdeme dolů si to tam nějak umístit. Budeme muset i udělat nějaké ty cyclic assemblery, aby nám to rovnou zpracovávalo materiál, co to vytěží, ale na to... No, postupně. Nejdřív si uděláme harvester a začneme to sklízet do nějaké ty diamantové čestky. Tak. Harvester. Jo, jeden quest jsem vlastně přece jenom splnil, já se ještě na to podívám. Já jsem splnil Imperio Essence. A my totiž dostaneme Extreme Infusion Stone. Což je skvělý. Protože si budeme moct udělat zivý Kyo Essence, akorát že já na to aktuálně nemám dost Mini Kyo Essence. A právě proto si to chci zautomatizovat, aby jsme ji získávali samovolně a nemuseli tam pořád chodit to sklízet. Proto mi napadlo, že by bylo dobré to rovnou trošku zautomatizovat. Tak, tohle já si teda dám aktuálně sem. To jídlo bych si taky mohl někam dát. Stejně to teď jíst nebudem. A ty meteority dáme sem. Tak, tohle patří sem. Mám ještě něco u sebe, nějaký borčus, slime ball, jo, a ten riverback si chci otevřít. Diamant jeden, super, nepotřebujeme až tolik. Dobrý, jdem na ten harvester. My už jsme se ho samozřejmě nevyráběli, jo, steel ingot, ale to je v pohodě, protože už ho máme dosti, takže čtyři ocelové ingotky, jo. Kolik tady mám oceli? 7. Aj, tak to musím po jedné. Nevadí, 4 zvládnem. A pak tam byly kamenné, jo počkej, tak to já to tady pozbírám, když už tady jsem. Kamenné hou, respektive motičky a co tam ještě bylo? Kýblík s vodou a machine frame, pohoda. Pojď třetí a čtvrtý, dobrý. My tam dáme diamantovou čestku zatím, protože ono těch věcí, co nám to sklidí, bude asi docela dost. Mám takový pocit. Tak počkej, mám tady kyblík s vodou,
A Machine Fading to odpadu třeba ty nový kolečko. Achievement za magnetizaci? OK. Dobře. Tak, ty nový kolečko. Super, nějaký sklo to tady máme. 4 a ještě 4 irony. Tak. Takže by to mělo být je takhle, jestli se nepletu. Nebo zase obráceně. Ne, správně to mám. Tak, dvě motičky. S tím, že ještě tady potřebuju nějaké ty styky. Počkej, 2, 4. Běž odsuď. Tak. Dvě motičky. A mám všechno? Nebo jsem na něco zapomněl? Jednu hlínu, OK. Tak a teď už by to mělo dopadnout. Bez tak to mám, ne, mám to dobře určitě, motičky byly nahoře. Tady byl kyblík, tady bylo tata sranda. Výborně. Harvester, a máme zpátky kyblík. Super. No, ten my si dáme dolů, já ještě potřebuji nějakou energii, já se tady s dovolením vezmu asi jeden furnace generátor, jelikož 3 nepotřebujeme, ono mi to stíhá úplně v pohodě, akorát plýtvám energii, jo, ten já vlastně můžu vykopat normálně, že? To je v pohodě. Tam energie zůstane. Jistě. Takže generátor bude mít, tohle bude mít, potřebuju ještě hammer. Protože precision sledgehammer, hammer, protože si chci samozřejmě zjišťovat range. Já vím teď ze začátku, že to bude mít jenom 3x3, což je samozřejmě málo. Počkej, ten harvester, jo, umí to. Což je samozřejmě málo, ale jo, třeba nějaké plastiky. Ale já si pak chci udělat upgrade, aby jsme to, počkej, možná 2 stopčené, 3 bych potřeboval. Aby jsme to rozšířili, tu vzdálenost. Tak, počkej, 3, mám 2 styky, tak. Šup. Ne, co je, dej se tam. Šup. Tak, super. A čestu. Čestu diamantovou si chci udělat, jelikož potřebujeme hodně místa. A já tady nemám žádnou čestučky, tady jsem nemám, aha, já nemám ani dřevo na to. Rozbitý nikde žádný nemám, OK. Tak, šup, čestku. Musíme udělat železnou, 8 a 8 zlata, zlatou, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Budeme potřebovat 6 skel. A 2 diamanty, ne? Říkám to správně. Diamonds! Až teprve teď se mi odevřeli achievementy na diamanty. Super. Asi jsem nejel úplně po pořadě, jak se správně má jet. Nevadí. Tak. Šup. A 2 diamanty. Bezva. Tak teď už bych snad měl mít všechno. Pro úplně základní zapojení, protože samozřejmě já pak tam dám trubky, dáme tam assemblery, aby se nám to rovnou zpracovávalo a potom z toho budou padat rovnou orečka, které budeme posílat tesseractem na zpracování, anebo si tady uděláme samostatnou zpracovávárnu a budou nám z toho padat rovnou ingoty. Já jsem si nevzal vozíček, protože já potřebuji tyhle ty sudy dát pryč. Tak ještě jdem zpátky, potřebuji vozík, potřebujeme doly. Já si tam chci ten harvester právě umístit a tam někde to budeme zapojovat ti. A já teď nevím, jestli mám doly vyrobenou nebo nemám. Ale mám takový pocit, že jsem si dělal doly. Já nevím, kam jsem ji dal, no to nevadí. Ale to stojí jenom 6 železa, 5 myslím dokonce jenom. A jednu čestku. Jestli si pamatuju správně recept. A nebo se nepamatuju a budem to dělat na 2x. 5 železa, že? Nepamatuju si recept. Houby čestku. Tohle potřebujeme. Samozřejmě. Dřevo. Nevím, proč mě napadla čestka. I když čestka by asi dávala větší smysl. Tak, šup. Jo. Ještě ten meč si uklidím, ať u sebe netáhám zbytečně. Tak. Dobrý, generátor máme. Máme. Jdeme na to. Tak, já ty sudy budu muset, ty barely budu muset dát ti někam bokem. Asi zatím sem.
Oni se nám samozřejmě budou hodit, protože to pak můžeme posílat přímo do nich. Před zpracováním, i když asi ne. Asi to rovnou pak zpracujeme a budeme to posílat. No, by bylo nejlepší to posílat do Emíčka, ale Emíčko zatím nemám zapojené tak, jak bych chtěl. Já hlavně prvně budu potřebovat nějaký stálý zdroj energie, na který bychom si taky museli měli brzy vrhnout. Respektive chci si udělat pumpu a samozřejmě asi budeme pumpovat z začátku lávu z nedru. I když tady jenom ta ender, které mi pumpa, no. Tak. Super, takže tady máme připraveno, vyklizeno. Jo. A my si tady můžeme, počkej, kam já to dám? Sem to dám, ne? Jistě. Dáme ho sem, že ho musím otočit samozřejmě, ne, takhle. Otočit, tak. Výborně. Samozřejmě teď mám malou vzdálenost. To je jasný. Ale, já tady zezadu kopnu. Doufám, že tady na nás nic nevyskočí, nebezpečného, dobrý. A dáme sem zatím čestu, do které to půjde. A já nahoru musím, budu muset dát ještě sud na sleč, který nám bude tady to produkovat. A ono v této verzi modu to zpomaluje práci toho harvestru, pokud je plný toho sledge. Nebo jak se to správně vyslovuje. Každopádně teď bych tady měl dát někdy generátor. Zatím ho můžu dát klidně sem. A ono už by to mělo začít pracovat, že? Jistě. Krásně to sklízí. Sice zatím jenom tady. A my budeme potřebovat rozšířit vzdálenost. Což je teď nějakých 1, 2, 3, 4. 4x. Ale to nebude stačit. 1, 2, 3, 4. Nebude, protože my tady máme ještě dvě řady tady vzadu. Takže já budu potřebovat něco 6x, jo? OK. Podíváme se na to. Upgrade, který je 6x. Hele, silver je na 6. Tak to je super, stříbra bychom měli snad mít dost. Tohle máme všechno. Stříbra bychom snad měli mít dost, já si jenom tady... Mám stříbro? Co tohle je? Tin? Ferous? Počkej, já nemám stříbro ještě, jo? No asi vážně ne. Já jsem si ještě nedělal stříbrný semínka, sakryš. Dobře, tak budeme muset jít buď výš na kvarc. Kvarce máme dost, tak já budu muset trošku ještě víc zvýšit tu vzdálenost, ještě jeden blok. No, je to lepší než řešit to stříbro, které aktuálně prostě... Co je? Proč tu čestku neotevřu? Tyhle čestky by měly jít otvírat, i když mají nad sebou blok. Nebo snad ne? Asi ne. Nemám určitě, nemám stříbro. Ne. Tak na tohle semínko jsem úplně zapomněl. Zajímavé. No. A my, jo, sprinkler bych si se mohl potom dát. Na to se taky ještě podíváme, aby nám to rostlo rychleji. Každopádně kvarcový, počkej, abych si ten kvarc radši mohl vzít. Kdyby ho tam měl nahoře málo, nejsem si jist, kolik ho tam mám. Normální kvarc tady. A zpracujem ho rovnou. A jo, dobrý. Uděláme si upgradeík a bude to všechno úplně super. Počkej, já tyhle ty bloky, no, zatím si je u sebe nechám. Kolik mám kvarce tady? No, samozřejmě, že tady nemám žádný, že? Jistě, ještě jsem si ho vzal. Tak pojď, počkej, tady ne, tady půjdeš. Produkuj. Tak, já budu potřebovat nugget zlata, ten mám. Mám. Nugget zlata, 3 plastiky, tak, a 2 redstonky, jo, těch mám taky málo, super, kvarce máme, tak, pojď, redstone, plastik, kvarc, bezva, dostatečně velký rádius, by to teda měl být, snad, no, podíváme se, od toho máme to kladivo, OK, no a já se teda budu muset podívat, co všechno potřebujeme na základní trubky. Já samozřejmě s Ender Eye trubky nezvládnem aktuálně, protože... Tak co, bude sklízet? Měl bys. Sklízej! Co je? Funguje, ne? Měl bys. Sakryš. Nemůžeš být seklý, protože se
Proto za sebou máš čestku. Mám až tak velkou, jo, už sklízí. Jasně, no, já mám moc velkou vzdálenost, ale já prostě to stříbro zatím nemám. Já to pak vyměním, až budu mít stříbrný semínka, no. Ono to trvá díl, protože to ještě bere bloky, které jsou tady za zdí. Byla sranda, kdyby nám tam něco přišlo jinýho. Dobrý. Každopádně to funguje. Jo, a už se nám tady dělá ten slač. Musíme udělat ten suter, musíme udělat bezpodmínečně, jo, energii, pojď. Pracuj. Nabíjej se, kamaráde, nabíjej. Ale super. Super. Tohle je nejjednodušší způsob, jak se to zautomatizovat. Tam není na tom moc co vymýšlet a moc to dělat složitější. Je to úplně zbytečný. Každopádně, teď bychom si teda měli udělat zpracování těchto věcí. Problém je v tom, že nejrozumější aktuálně způsob byl přes cyclic assemblery. Mám takový pocit. Protože žádný jiný autocrafting, no. Ono to není drahý systém, problém je v napájení, protože nás to bude stát spoustu energie. Protože nějaký jiný rozumný autocrafting tady bohužel není. Ne. Asi jo. Asi přesto to uděláme, no. Dobrá, nebo pokud víte o něčem jednodušším. Každopádně jde o to, že my budeme muset na každý druh udělat zvlášť assembler, což není úplně super. A hlavně to vyfiltrovat. Já bych potřeboval ender IO trubky, no. Jenomže na to my potřebujeme ender perly. A k těm jsem se aktuálně ještě nedostal. Ani ender semínka nemám, protože pořád potřebujeme 4 ender perly, abych si to ender semínko udělal. Což je docela naprd. A já bych tady potřeboval ale doplnit palivo, než odsud odejdeme. Ne, steel nechce, já chci uhlí. Coal. Doplnit uhlí, protože chci, aby nám to běželo. Alespoň chviličku samostatně. Možná bych tam neměl dávat bloky. Ono to teď vyrábí energii a celkem zbytečně, jelikož to nemá jí kam spotřebovat. Takže já tam dám jenom samotné uhlí, ne bloky. Ono to nepoběží tak dlouho. Ono s blokem to běží 2 minuty a teď v podstatě ta energie nikam nejde. A je to plýtvání. Ale my si jdeme udělat ještě ten sud. Ještě ten sud, abych měl kam dávat ten sleď. To potřebujeme každopádně. Soudek. Já potřebujeme dost železa. Jo, tohle nám pracuje, Certus Quarzdas, OK. Tohle nám pracuje a já si musím udělat teda 2. Pressure platey, 1 cauldron, tak a obalíme to železem. Samozřejmě ten sludge taky budeme zpracovávat, akorát ještě na to nenadešel ten správný čas. No. Dobrá tedy. Já se mrknu do těch questů, co na nás ještě teď aktuálně čeká. Protože je tam spousta věcí samozřejmě. Jo, dobrý. Tak, teď už se nám to nezahltí a ta čestka chviličku to udrží, než se na to vrhnu, než to začnu zpracovávat. Mrkneme na ty questy, já vím, že mi tam teď aktuálně něco čekalo ze strojů a já ty stroje stejně potřebuji. Tak bychom si je mohli nějaké vyrobit. Aktuálně, snad tam to budu mít materiály. Tak, vím, že tady na nás čekají tyhle ty stroje suprové induction smeltery. A fluid transposer, jasně, no. Enervation dynamo, co dostaneme vůbec? Energy conduit a leadstone flux duct. Což je OK, ale já bych radši nějaký item duct, aby ho nemusel vyrábět. Ale zrovna na cyclic assembler tady quest není. Není tady v tom? Auto everything? Ne, tady jsou akorát všelijaké legrácky. Grinder. Už si budu muset taky udělat nějaké zpracování zvířátek. I když teda nevím, na co ten grinder tady. Jako jasně, samozřejmě na obtrapku, ale třeba breeder nebudem až tak moc potřebovat, jelikož se tu dají zvířata pěstovat pomocí semínek a nebudeme muset pěstovat pomocí nebo klasickým způsobem, že?
Tak, počkej. Máme sem. Ty pracuješ, OK. A tě tam taky, tak. A, to dáme asi zatím sem. Dobrá. Mrkneme na to. Nám se bude hodit, každopádně. Nám se bude každopádně hodit rozhodně Fluid Transposer. Protože si chci udělat brzy Tesseracty. Byť ještě nemám Ender Pearly, ale na to samozřejmě taky dojde. Já budu muset pohledat nějaké Endermeny, ale ten Transposer, ten se nám bude hodit. Já se teda musím podívat samozřejmě, co po nás chcou. Fluid Transposer, spousta kopru, Machine Frame. Tak to je docela snadné. To je docela snadné, počkej. Jo, Redstony. Já pro ně skočím. Já pro ně skáknu, ať je můžeme zpracovat, jelikož jich tam máme jenom 6. To by nám taky za chvíli mohli dojít. A naštěstí, ale bych jich tady měl míti hromadu. A tady taky. Jistě. Redstone. Potřebujeme ještě něco si vzít sebou. Možná ten kopr, co? Možná ten kopr a jinak zatím to necháme být. Kolik mám toho minikia? Já potřebuji hodně. No, 36. Tohle chvíli potrvá. Než se nám nafarmí dostatek, aby jsme si mohli udělat ty vyšší esence. Respektive tu nejvyšší potřebuji do questu. Aktuálně. Tak, ale redstone zpracujeme. Kolik tady toho zbylo? Ještě tolik, jo? Já bych spíš mohl asi to navýšit rychlost těchto strojů. To bych mohl. To by bylo aktuálně možná mnohem lepší. To jsou totiž... Sakra. Jak se to jmenovalo? Jo, tady. Kapacitátory. Energy alloy. To je v pohodě. To jsou ty základní kapacitátory a na tyhle já budu potřebovat vibrant alloy. No, na to potřebujeme Ender Pearly. Ale ten základní si udělat můžeme. Jo, to uděláme. To spíš. Každopádně tohle to zpracujeme. Tak. A tohle dáme na místo. A. Potřebujeme nějaký coal powder, který asi nebudu tady mít, tady já budu muset ještě vyrobit. Tak počkej, kamaráde. Hele, silikon, super. Tak. Udělá nám to coal powder. Tak, nebo pulverizovaný coal, jasně, to je celkem jedno. Spoustu basic, já si chci udělat samozřejmě do každého, to znamená, že to máme dva, čtyři tyhle ty basic, ok. Hromada redstone. Jo, už máme. Dobrý. Tak šup. Zlaté nuggety máme tu málo. Kopr nějaký. To máme tady. Ještě jsem se vzal, koukám, že ho máme málo. 4 a redstone mám. Tak, 4. Jo. Pojď. Ty půjdeš. Tak. A redstone a mám... Počkej, co dělám? Co jsem tam dal? Torče? Nechci tam dávat torče. Tohle tam chci dávat. Sakryš. Tak, máme na 4. Máme na 4 bez vám. A byl tam potřeba teda ten energy alloy. Říkali jsme, že to je glowstone, redstone a zlato. Zlato. To budeme potřebovat na 2... Taky 4. 2, 3, 4... Redstone mám a glowstone tady. 3, 4. Jo. Šup, šup. 1, 2, 3, 4. Tak. To se nám zpracuje. Sulfur, pulverizovaný koul a můžeme dávat zpátky ten redstone, ať pracuje. Dobrá. To trvá, proto ty kapacitátory dělám, no. Ať nám to trošku zrychlí práci. Tak, jeden. No, onem. Hurá. Tak, tohle uklidíme. Sulfur, ještě jsme neměli, jo. Takže tady mám nějaký nepořádek, ty čestě. Klostum patří sem. Mám tady ještě něco, co sem nepatří. A nevypadá to. Vypadá to dobře. Tak. Teprve dva, jo. OK, ale už jeden zvládnem udělat. Tak.
2 a tak. Double air, mělo by to být dvakrát rychlejší, samozřejmě to zažere dvakrát víc energie. Ale už by to mělo jít mnohem rychleji. Tak, a ještě jeden. Jo, je to znát, jak se to takhle aspoň trošku zrychlí, je to znát. Jo, já tady nemám palivo, já tady nemám palivo, ale jo, že tady vůbec nemám palivo. Tohle mi jde aspoň, pojď. Generuj, ono to teď žere docela dost. Generuj. Dobrý. Oh, to se takhle rychle zaplnilo, no, dobrý. Tak pojď, a ty půjdeš taky. Takže takhle, ne, co tam dělám? Jo, správně jsem to měl. Samozřejmě. Tak. Bezva. No mnohem lepší, mnohem lepší. No, každopádně, koukám, že máme půl hodiny. Mě šlo hlavně o tu ochranu před meteority a pro o automatické sklízení. Já si připravím do příště, asi bychom si začali získávat energii nějakým lepším způsobem, nějakým stálejším. Aby jsme měli větší přísun energie, takže bychom se vrhli na nějaké zpracování, možná ze dřeva. Přemýšlím, z čeho by to bylo nejlepší. Ještě to promyslím. A potom bychom si, miniquescence, spoustu jich máme. A potom bychom si asi už tady udělali automatizované zpracování těchto věcí. Esencí, co nám tady padají z toho. Aby jsme měli spoustu oreček. No, hromada práce ještě nás čeká. V každém případě, OK, já díky za vaši pozornost, díky, že jste se dívali. Díky, že jste tu byli se mnou. Zombíci nás stále zase otravují, no to nevadí. Fajn, díky, že jste tu se mnou byli a těším se na vás zase příště. Ahoj!